landing, si tam jako vyjasně první náladí, tam byl landing. Jo. Mně se padne 1000 lidí prostě. Dobrý auto, čo? Já jsem u tebe, vole. Neutíkej, ale tady není nic, já tady nic nemám. Ne, nemám nic. Já jdu dolů, jedno minička, jdu. Skáču dolů, skáču dolů, oni tam mají všichni taky, vole. Už to je v píči, jsem tady. Jsem dole, ale jsem dole. Já nic nemám. Mě vybil staku, jak reklej. Aha. Tady týpek stavkou. To piči. Ok, tam je hoří hráč piče. Na tacku a já jsem ho zabil prostě. Dead. Pičo, co dostal? Ještě vzadu jsou, ne? A tady u mě. Do. Teďka na medu na cestě. A, to jsi ty do piči! Má bajt! Ten box je celý box musí utačit. Dát. Pice dostal jenom. Dát. Ok. Halo, tak... On je za barákem to piči. Jeden, je, nebo, jeden je za barákem, nevím, jestli je tam jich víc. Jaký měl s tím? Byl tam jeden šel? Bílej. Oni tam fajtí s někým, ale už ho fajtili. Oni tam jsou dva, ale asi. To je tak rek? Ne. To hrajeme jak jako budu. Je kreklej, no. Oba nás to kreklej, no. Dead. Měla. Urbíček, co Češi, haha. Mám high. Já jsem dead, on prošel každou stranu. Já nikoho nevidím. Já už říkám, že jsem dead, já jsem dal, tam sám. Jo, já chillu, jako já nemůžu nikoho najít. To to má. A tam je nakutej, on tam je nakutej jeden. Tam kde střílím, tady je nakutej. Jo? Jo. No, já mám pocit, že oba byli naživu. Tady je loot, oni už někoho zajebali. Zajebali, no, já jsem šel do toho boxu. Kam šli, do piči? Na druhé straně kolosa je někdo, tak jdem na ně. Já vím, no, kde jsou tady ty psi? Oni dropli dolů. Jo, když jsme dáš no ježiš, kam ti taky utíkaj, pič, jo. A tady jsou dvě dva, tady jsou dvě dvaky. Oni možná fatí ti ze zhora, jestli přitom ty tyhle. Jeden je kreklej, jeden je kreklej. Ležaška, ležaška. To dva? U mě. Ježiši, kámo. Ani to jiné. Já jdu dorazit. Já jsem jelo, jo. Úplně začal si. To se spačně dala. Mám potřebu. A jo. Kam šel? Nevím, nejde na. Tady, u mě, jo, u mě. Já potřebu. Jo, jo, je kreklej skoro. Ne, nemám, nabito. Ne. Kamu, já si to ještě drží, kurva. Kamu, neboj boxu pomoct! Ne, pomoc! Je, kurva. Nevím, utíkám! Oh, ok, dobrý, nechápu, jak jsem přežil. Možná jsem ho krekl, nevím. Dead. Kámo, on byl mojím v boxu, já jsem měl kámo 10 HP, ty pičo. Ty kokot, aspoň dva typci, co stavíš, kámo. Já nechápu, jak jsem přežil. Já vidím, jak. Náš dobrý gameplay, mají ty pičo. Pojď, ok, pojď.
dostala krek, dostala krek. Je na hit, je na hit, je na hit. Mám to hodně. U sebe. On druhý je kreklej. Co vyhýlovat? Píče, já tam nevidím. Čím jsem se posral? Co děláš pro sezóny? Nevím. 40 krek. Pomůž, pomůž si, na koho to si posral. Ježiš, tady jsou botě. Jo, já se potřebuji vyhýlovat. Je dead, to nemám, je dead. Okej, nice. Mě, po mě do botě. Se hýlo. Nice, dobrý. Před nama se fightí by the way hned, tak pojď tam asi. To mám moc matra do piči, ale. Já ti dám pak. To mám jenom metal mám. Ber, ber, ber. Okej, dík. Dík. Tam. Bych tady nebyl. Tam, tady, ne, to je bot. Co je za hráče? Nevím, dostal to tam Bean, ten barec. Aha, mám ještě krystal. Ne, já jsem takhle v kounu. Jo. On má vaj, ten což jak vejmul a... Jo, je, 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 je. Jo, je dole tady, je dole. Ve vodě. 36. Super refresh. Máš shockwave? Máš bounce pad? Ne, nemám, bohužel. No, mám shockwave. Pojď normální. Pojď. Pojď, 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 pojď. To jde se, dead. Nice. Utíka pryč. Jo, já byla jiná. Nedražíme, nedražíme, nedražíme. Patnáct jeden. Nice. Ty jak hrajou, kámo. Dostal, dostal beam, dostal beam, ale. Dílil se, já nepušuji moc. O, on vystřelil tou sračkou. No nevidím, on to přebyl asi. Ty kundo! Běž in, běž in. Má tady dead. Nice. Shockwave nám? Asi jo, co? Tak ber ty shockwave a shockwave. No já nemůžu vzít právě, mám snipe. Ale vezmu si miniček. Zničil podlahu? Ještě já nemám bouncer, ale. Já mám. Okay. Tam nejsou, počkej, tam nejsou. To je jedno. Já ho vidím. Pichnul, no. Nevím. Extrémně. Druhý tady tunelu, jo? Jo, už jsem to. To hele, všechno jak skrýt. Ty vole. Čau, když dáš 10 kg dropnu suba. Okej, okay, musím dát, Jukinek má, musím dát 10 kilů. Dík. Tady je to pěkné, bacha, dívá se. 110. Kam ta kunda? Kácička, ne? Dva kily potřebuješ, že? Jo. Ty vole, on je prostě uteče. Dám pressure, dám pressure, dám. Ok, jeden dá. Ještě jeden kill. Ok, mám to. Zabijaj, koho chceš. Ok, dobrý hráči docela. Tady je last, můžeme pickaxnout, nebo co chceš. Je tady v tom boxu, ne?
Já se pojď ho boxnout. Dobrý, já nenájbané, já ničím nesram. Haló, ty kuchote, mě zlapí. On stál na místě, nebo co? Ale tak kdybys viděl, takový... Já jsem ho hitl, on tam stál na místě a otočil se pomalu na mě. A jsem se